Čau, vítejte u dalšího dílu z Gotika Trojky. A my jdeme najít toho... Ježiš, tady něco kliknu. My jdeme najít druida. Ježiš Maria. Mouchy ne. Mouchy nemám rád, protože oni jsou jedovaté. My jdeme, potřebujeme najít toho hraničáře. Hraničář by odsud neměl být úplně daleko. Já si přesně nepamatuju, kde to je. Počkejte, my teďko musíme jít na jih. Já jsem kolem mě musel prakticky proběhnout, jo. To je na tom to nejlepší. Tady je něco rozflákaného. To většinou značí, že tady poblíž něco je. Přes můstek. Západně. Ale to by mohlo být. Tady jsem vlastně nebyl v těchto končinách. Mrknem. Nebo byl? Já je najdu. Ještěrka? Jestli si myslí, že ne, já je najdu. Jako mělo by to být kousek pod Gildernem. Což znamená... Počkejte, tady... Jsem říkal, že jsem to musel minout o kousíček. Tak super. Našli jsme další druidy. Teda další hraničáře, druidy ještě ne. Hele, brát jim to tady asi úplně nebudem. Většina, truhla, hraničář, to je všechno tak nějak stejný. Sejvnem si to a jdeme si s ním pokecat. Vlastná kaše, mince, šperhák, tam to vypadalo jako... To bylo vajíčko. Rochožrouta klasický. Chleba, má tady postel, to je You're důležitý. too loud. You're scaring off all the game. I am Torn, druid and warrior of Adnos, and you are different from the others. Teach me to fight like a druid. I know who you are, Decider. And so I also know that your path is not determined by the gods. How do I know that you won't use the power of the druid stones against us druids? Protože to neudělám. Tell me about the. They are the sacred stones of Adnos, the source of. They are six in number. Six, like the number of their masters. In each of them lives the power of an animal. My stone is the stone of the snapper. Ten bych chtěl. You are. See what the beasts of Beliar have done in their avarice? There are very few humans who can live free. I am the terror that will fall upon the orcs if they dare to. Where do you think you know me from? You are restless, I don't know si Decider, všechno. without a country. I know that. You are like. If you are in one place too long, you no longer feel alive. The orcs believe that you destroyed a farm near Trellis. And they're damn right. I did. Humans like those farmers who work for the orcs only make things worse for everyone. I can't stand by and watch while humans let themselves be enslaved just to extend their miserable existence. Better dead than a lackey. I won't rest until the seed of evil has. Výborně. 15 000, druidský roucho. 50 000, no, to je slušný. Bonus, tichý lov. To mohli bychom nosit teoreticky. Počkat, 30, 35, tohle to má všechno 20. A ochrana proti střelám, nárazu čepelím 45.
kaštetl. Ano. Jako teoreticky. Mohli bysme. Mohli bysme. Teda pravda, že... To je vlastně to samé, co má on, pokud se nemýlím. To co, savenem to? Savenem to, koupíme to a podíváme se, jak to vypadá. Put me to the... Go to Geldern and convince the humans there to... Then I will teach you. Aha. Okej. Okay. Chceme se podívat na tohle. Ukažte to, jak to vypadá. Jo, jako k té helmě se to docela hodí. I když teda nejsem si úplně jistý, že v tomhle zrovna by jsem chtěl chodit, takže si to loudnem. Já mám teda tu zbroj jako horší samozřejmě trošku, ale zase ne o tolik, aby jsem potom spíš chtěl robu mágu ohně, jo, to by se mi líbila víc. Lahvička, tak tu vezmu. Kož myslí zboží, jo, on nemá lahvičky, aha, jasně. Port nechcem, ale můžeme si u něj aspoň prodat. Tady máme ten skládaný luk, ten už máme teďko lepší. Obušek už nebudem potřebovat. Tohle taky ne, tady máme prsten magie, už máme další dva navíc. Telekineze. To je vše odsud, přeměny nechcem. Tady máme nějaký ty ropušnice a démoní houby, ty jdou taky pryč. Spousta kůží. Kill divočáka, drápy. My se necháme jenom zuby pro strýčka příhodu. Počkejte, já jsem mu dal i ty vlčí kůže. Tak, kůže vlčí ne. Ty kříte, to je všechno hrozně levný. Jedna lopata. Já vím, že to asi v životě nevyužiju, ale už jenom prostě pro tu možnost, že můžem. 125, to není špatný. Desáky šavlozubýho tygra. Zajímavý. Cigára nepotřebujem. Tak kdo ví, co do toho dávaj. Magickou rudu můžeme taky prodat. Takže máme 103, to je docela krásný. Takže tady až uděláme převrat. Což teda nebude trvat až tak úplně dlouho. OK. Já si tady hodím radši tvrdý safe. To bude asi takový nejistější. A my jsme přesně tady, odtrali si to kousek. A ježiš, teď se mi to trošku škube. Ono to taky může být krásně tím, že tady docela solidně fouká vítr. A tím solidně myslím, že jako moc. No, další podivná houba. Asi jo, asi tu revoluci možná uděláme dřív, než jsem si původně myslel. Já přemýšlím, jestli to řekneme tomu orkovi. Že za to může opravdu on. Klipa se vyskytuje. Já jsem se teďko trošku ztratil. Jo, tady je ta farma. Jasně, jasně, už jsem se našel. Tyjo, takhle krásně po cestičce, no to snadné. A zapomněl jsem se vyspat. Tak, teďko nevím právě, jestli já nebudu muset vybíjet v tu chvíli. Torn the druid raised this farm and... That swine. Good work. Here's some... I hope you killed Torn. No. Too bad. Have you got a map? Tell him not to expect anything from this farm anymore. Huh. Mám z toho chutí je tady vybít. Mám z toho chutí je tady vybít. Kolik jich tady je? Dva,
4, 5, 6 celkem. To není tak hrozný. No, hodíme si sem taky tvrdý safe radši. To bude taková jistotka, co kdyby náhodou. A... čím pa by to bylo nejlepší? Co bude tak revelačnost? Na válečníka. No one needs me. Hey, watch out! Oreg, there is a fight. Stop doing magic! No one needs me. Hey, watch out! Tak, tě jsme tady udělali trošku binec. Good hit. Don't ever hit me again, Mora. Aha, oni se zvedli. Au. Safra. To se mi úplně nepovedlo. Takže krvežíznivost, ta je jako dobrá, to tady udělal pěkný bordel, ale ještě tam budeme muset teda tím pádem trošku nějakýho ohýnku. Ještě troška ohýnku, to by se hodila více. Takže krvelačnost, flaktona válečníka. To se jako hodí. Já se tady trošku dopiju. Co tenhle válečník? Teď bych to viděl. Na to. Au, au, au. Troška many. Hehehe. Kam vypíjet já nebudem. Au. No. Já si myslím, že to teoreticky možná asi nebyl úplně nejhorší nápad. Tady má ještě kuši. Trošku to tady vyberem, teda ne vymlátíme, vymlátit, už jsem to vymlátil. Tady ještě hele nějakej. Co je tady? Šipka. No, tak na tu kašlem. Krávu necháme být. No a podíváme se, jestli po nás budou útočit. Co je tohle? Podivná houba, yes. Podíváme se, jestli po nás budou útočit, když se vrátíme do Trellisu nebo ne. Pokud po nás útočit nebudou, tak to bude úplně super. A my se vlastně můžeme rovnou portnout. A to máme jednodušší. A, výborně. The farm to the west. I knew it. I can only hope that this is an isolated incident. Otherwise, we'll be dependent on the car. Here is your pay. Watch out for yourself. Don't cause any more trouble here. We'll talk. Takže jo, hele, nikomu to nevadí. To je dobře. Co je tam to světlo? Co je tam to světlo? Od tamtud jsem se portnul. Oh god, tak to snad ne. Nevadí, přespíme tady. A chybíme tady pár drobností ještě dodělat, takže to ještě si oběháme. Takže konečně teďko ten chrám. To je úplně jako nejdřív. Pak tu máme ještě jednu farmu, na kterou jsem úplně zapomněl. My teda půjdeme, počkat, chrám je tímhle směrem.
Takže tam se vydáme. Teda doufám, ne. Tímhle směrem. Mostík. My stejně potom musíme do Montery, takže tam je ještě jedna osada. Kam se chceme dostat? Kde je ten chrám? Tamhle. Tam si v klidu doběhnem. Protože tam máme další dva balíky zbraní, na který jsem zapomněl. A já už bych jsem se na to místo docela nerad vracel. Goblin. Goblin. Oprava. Jeden. A goblini bobule. Tak, okej. Okay. Máme nákopřiva. Ty, tady takový hobince. Ty tady chudáci pořád makaj. Tady byli někde, tamhle jsou. Já jsem si všiml úplně náhodou. Safe. Dobře, jo, tak to byl opravdu ten chrám. Jako zajímalo by mě, nebo tady by mohla být, hele, to je taky takový flíček zajímavě barevný. To bychom se taky mohli podívat. Potom, mezi Trellisem a Monterou by měla být jedna farma. Já možná ještě než bych potřeboval najít ten tábor rebelů. Mrkneme se na to, uvidíme. Tady po cestě bychom měli natrefit někde na další farmu. To vypadá na tamhleto. Tam by taky měly být nějaký kvestíky. Co po mně jde? Divočák po mně jde. Tak rychlé útoky nejsou tak dobrý, jak jsem si myslel. Nahoře se teda zjevně něco děje. OK. Kamenej kořen. Jdeme na to, Ben. Another did you come to make trouble for us too? Beat it. Take it. Come on then. It's then now we'll see who's stronger. No jasně, ale já bych sem potřeboval ideálně, aby se přestal krejt. Výborně. Takže Ben dostal lekci, tak s ním si pak pokecáme. Inosova svatyně. Dobře. Otrok. Truhlička. Tady máme nějaký zlato, plamenou bobuly. Že za těma svatyněma většinou něco bývá, to je stejně zajímavé. Jo, tak pohladili čuníka aspoň. Can't we just get along? Damn. Every bone in my body. What do you want from me? A servant. Servant? I am no servant. Who? The orcs at the temple excavation to the south, for example. Who ex? The overseer? Yeah, that's it. The overseer there. What's his name? Why would I remember? Those orcs all look alike. I don't believe. Really? I worked for the orcs at the temple. My shovel must be lying around. Really? Take a look if you don't believe. Mommy. Mommy. And what's in it for me if I find your rotten old shovel? If you bring me my shovel, I'll tell you. Really? This is good. Hey, I may be a hothead, but I'm not a. We'll see. I have your shovel. You owe me something. You were really in the temple? As you can see,
But there were these horrible... Undead. One thing I've got to give you. You're brave. To teda. You forgot... What? Cash, pal. Out with it. Sometimes I've seen the farmer Derek creeping over to the Eno statue at night. Take a look around. He's definitely... OK, to už máme. Hele, save. Máme tu poslední možnost. I think I'll... OK, OK, dobře. Otrok, otrok, co tu máme? Postýlka, výborně, to se mi hodí. Potřebujeme se trošku doživit. A já bych hrozně rád našel i ten tábor rebelů. I bet you came to demand the rent, right? But I cannot pay. Those... Oh, damn it! See? Here they go again! There's another one of those damn beasts! Okay. Goblin, bláznivej! You showed him. No, ještě jeden. This is all your own fault. Those filthy thieves are taking everything I have! Odkud přišli? Where do those thieving goblins come from? They keep coming here from up north, stealing like there's no tomorrow. There must be a nest somewhere along the river. I wish someone would... Then I could finally do my work here in peace. Dobře. The rent money I was going to give Telus has been stolen. Those dirty... Co pomáš? Nějakou vodu akorát. Nějakou vodu, nějaký šperháky, ale ty si klidně koupíme. A co o to už nemusíme starat. Dobře, vymlátíme tady. Nebo vymlátíme. Vybereme tady gobliny. Hlavně i ty divoký bobulky. Palice. No ne, ne. Chceme goblina. Chceme goblina. Goblina tohohle už jsem... Ne, nevybral. Tak, teď už jo. Přichází od severu, jo. Od severu, od řeky. Takže my to tady vezmeme rovnou. Bereme ještě tu bobulku. A někde tady by teda měli mít hnízdo. Já jsem teda doufám přespal dostatečně do rána. Chtělo by to nějakýho číhavce nebo nějakýho chňapavce ideálně. Očivý kořen, tadyhle nevidím nikde nic zatím. Zajdá. Ale. Loot. Tak tyhle truhly jsem úplně, ale jako úplně přehlíd. A tuhle, co jsem teďko vybral, ty jsem si nevšiml ani náhodou. Tyhle kovový jsem si všimnul až na poslední chvíli víceméně. Divná houba. Tamhle vypadá, že je nějaká jeskyňka. To mě naplňuje očekáváním. Podivný houby, ale tady docela jako rostou. Na začátku na tom pobřeží nebyly skoro žádný. Tak pojď. Vylutíme to pak najednou. Poslední dva. Ještě ne. Dobře, aha, jasně, tak tady jich máme ještě víc. Šuníky si ukradli. No že se, au. Že se nestydí. Být na jejich místě, tak se studem propadnu. Tak, trošku je tady poberem, pobereme paličky, protože ostatně můžeme. Čuníky, ty tady ho teda necháme. Pěkná truhlička, dokonce je tam i víno.
Tak uvidíme, kolik se tady naberou. Lahvička! Impossible. Pokladnice, ale s tím si umíme poradit. A to jsem nechtěl. Měrně dost zlata, ale jinak jako nic extra. Balíky zbraní vidím. Dokonce dva. A jinak v téhle jeskyni už nic není. Takže jdeme sem, tady konečně bude zase už troška světla. Takže truhlož. Zase amulet proti chladu. Já nevím, proč je jich tady tolik. To je neuvěřitelné. Asi si můžeme opít klidně i nějaký maso, už toho mám zase spoustu určitě. No, jak to říkám. Takže aspoň máme nějaký opečený žravý štěnice. Balík zbraní, ten tu byl teda skoro neviditelný. Nic moc. Další truhla. No taky, jak je tady prostě bordel na zemi, tak on je tady vážně hrozně špatně cokoliv vidět. Bereme rosu. Tady ještě palička. Propušnice truhla. No, my teda samozřejmě pak budeme mít jeden docela velký jeden výdaj, který si teda pamatuju. Ale nic, půjdeme tam zpátky. Já se tam rovnou znova přespím, protože bez many to není úplně ideální, co si budem. A mrkneme se po tom posledním místě. Podivná houba. Po tom posledním místě, po tom velkém táboře rebelů. To bych vážně jako hodilo by se, no. Stýlka, najdeme tady toho týpka, ať mu to odevzdáme. Můžeme být potom spokojenější zase o něco. Kde je, tady je. The cave. There will be no more goblins coming from. Thank Ina. Thank you very much, stranger. Level up. To znamená alchymie 55. Zatím málo. Ještě potřebujeme jeden level. Jeden ušmudlaný level. My jsme v těchto končinách, když to vezmeme Strelis, my stejně ještě vlastně musíme do té jedné farmy, co je tam na tom kopci, jak jsme tam zabíjeli ty smrťáky ošklivý. Ale to by už nic. Odpustce. Máme tady někoho. Konráde, nic. Válečník, elitní válečník, tady máme toho jednoho. Ukaž mi svý zboží. Teoreticky se ti tady taky můžeme prodat. Už je divočáka, nůž, pilka, zuby si necháme. Lektvary, tyhle jdou pryč. Houby, ropušnice, to všechno. Tady, nevím, necháme si je, uvidíme prostříčka příhodu. Máme tady nějaký kouzlo, jo, tam razivá vlna. Ne, teror může pryč. Prsten obrany, ty si necháme. Jeden tenhle pryč, životní síla. Taky není úplně špatný. Ten taky pryč. Amulet proti chladu, jeden taky máme navíc. My teda zatím teda zjevně nepotřebujeme tohle oblečení.
Meč, palice, šipky, kuše, tohle všechno pryč. Vyrovnat ve zlatě, zavřít. 108. To není úplně špatný, ale vy mě vlastně můžete už pustit dovnitř. Tak, to je jenom ať mě tady nezaclání. Přemýšlím, jestli tu máme nějaký další úkoly, ale vypadá to zatím, že ne. To znamená, my musíme sem na tenhle vršek. V tuhle chvíli. To bude pro nás teďko výhodné, protože tam je ten týpek, tomu dáme, že jsem vykradl tu pokladnici. Teda nic stále nemáš. Nemáš náhodou tady někde svoji truhličku nebo něco takového. Máš tady jednu truhlu. Safe. Mrkneme se. Lahvička, super, tak to se hodí. Co mi řekneš? I bet the orcs aren't. If you want, smlouvání, vybírání kapes. Kolik to chce? 47. No tak na to kašlat. Na to kašlat, na to opravdu nemáme. Ale... počkejte. Nabereme směr. Směr je někde tady. Tamhle ten útes. Máme tady nějaký ruiny. Co je tohle vůbec za tetralis? My když se vydáme tamtudy, mohli bysme tady možná... Jo, kolem těch ruin už jsem procházel. Tady byly ti číhavci. Já to vám zkusím skočit, protože já mám prostě pocit, že už jenom podle toho, jak to na té mapě vypadá, že by tam mohlo být... nějaký... tábor... rebelů. A oni to možná nemusí být... já nevím, kudy se tam dostanu na ten útes. Tamhle okolo stola lala. Krvavá moucha. To asi radši vyřídíme rovnou takhle. Pro jistotku. Démonní houba. Další kořalečník. Lidi to si dělají srandu. Tady je to samý kořalečník. A podivná houba teda. Jo, tamhle bychom se mohli dostat na ten útes. A sice vidím manovej kořen, ale... zatím bych to nehrotil. Tamhle už vidím vlesná poušť. Mělo by to být přímo přede mnou. Svítí nějaký kosti. Nějaká velká hrobka. Co to tam sakra? Yes! Jo, rebelové! Takže přeci jenom. Jo, a vchod je tady. Tady máme nějaký vlky. Tady pobíhaj, nevadí. Bohužel netrefil. Vedle. Vedle. Vedle.
Tohle. Tak, spousta šípů pryč. Ale máme toto aspoň vyčištěný. A my budeme hledat teleportační kámen. Protože bez teleportačního kamene tady budeme prakticky úplně jak slepí, ale tady mě zajímá poměrně dost. Co je to pro boha za kostry? Vidím u toho nějaký loot. To je... lahvička. To bude velký drak. Nějací číhavci, chňapovci. Bych se mohl zase jednoho ochočit. To jsou poměrně rychlý habání. Ne? Kam neskákej. Tak můj chňapavec je šikulka. Opět. Každopádně teleport zatím tady nikde nevidím. Co to je? Funící příšera. Tak uvidíme, jak moc bude nebezpečná. No tak. No proto. Dobře, tak to si pořešíme. Tam to pořešil můj chnepavec. Je hned zpátky, ale nevadí, v pohodě, jo? V pohodě. Necháme si ho tady za sebou. Vypadá na kam... Vypadá jako, že to je kytička, kterou jsme měli sebrat. Tak schválně, kolik budeš dávat? Vnící příšera je docela silná. Doufám, že hodně záleží na načasování. Dobrý, já jenom jsem byl zvědavý, jako co udělá, to je jako dobrý. Já jsem čekal, že to bude takhle nějak. Dáme jí asi led. Asi ledem bych do ní šel. Mě zní docela jako fajn. Aha, ona nejde. Chňapavec nám přežil, což je důležitý. Máme 4 zoubky. Tu bobulku, bylinku jsem asi sebral, mám takový pocit. A ona tady vážně asi hlídala tu vzácnou kytí. Je on jich tady víc. Jsem teď omelem vzal trošku něco jiného. Dobře, tak vypadá to, že to stejně nefungovalo úplně perfektně. Takže my půjdeme ohněm. Nech mýho chňapavce. Zabila mýho chňapavce, hele smrťák. Jo, klasický. Dobře. Koukám, že tady ta funící příšera to trošku ulikvidovala. Ale to máme třetí. Tam se ještě podíváme. Vybereme tady truhličky, to je jasný. Ale no tak.
spousta lektvarů přeměny. Dokonce jsem dostal dva šperháky, což se mi teďko docela i hodí. Tamhle vidím další kytky. Takže to tady pravděpodobně máme pozbírat všechno. Herba, Zeus, jo, něco, jsem to nestihl přečíst ani, jo, jsem to sebral nějak přehnaně rychle. Světlo, voda. Ne, nepřehlíd jsem žádnou kytku, dobrý. Tady máme ty smrťáky. Ty klidně vyzbíráme, to je v pohodě. Tamhle je tenhle ten mrtvej. Habán. Já teda doufám, že jsem tady žádnou tu kytku nepřehlíd. Přehlíd. Ne, to je sluneční. Dobře, ale máme tady rovnou vchod. To se nám hodí. Každopádně portál jsem tu nikde neviděl. Rebel Randall. Watch where you're going. It's dangerous out there. Já tě mám nebezpečný. Proč nebezpečný? Pro koho? Pro mě asi ne. Are you the boss here? I'm not going to tell you that, stranger. I don't know you well enough for that. Just what is so dangerous out there? The north of Nemora is populated by monsters, brother. The worst are those big snorting ones. Don't get too close or they'll eat you. Bones and all. I'm an experienced hunter, and I wouldn't go up against those beasts alone. The snorting monsters of Nemora are history. Zounds, that's good news. That means we can finally relax for a change. I think that earns you a share of our gold, stranger. Výborně, 500, nějaký zkušenosti, super. Co mě naučí? Střelba z luku, lovec predátorů, z křetů, bohužel. To jsem nechtěl. Tell me who's the boss here, now. Not me, at any rate. I'm not allowed to... OK, no tak samozřejmě, že to není. Aha, můžeme? Vypadá to, že o mě neví. Tak se mnou problém nemají. Výborně, ranní rosy sbírat můžeme až do Alleluja. Tady to vypadá, že o mě taky vědět nebudou. Ne, o mě vidí. Oni mě vidí. Leave me alone. Oni mě vidí. Ne, dívá se. Hey, hands off. Ne. Já nevím, jestli to mám uložený. Tady dobrý. Jo, tak to mám uložený, on tady kousíček, dobrý. Hele, ale my bysme mohli. Save. Určitě teďko. Hey you, what are you doing sneaking around? Já nic nedělám. Ale víte, co bysme mohli? Teďko určitě save. A mohli bysme zkusit... Udělat trošku mlhy. Stop doing magic. I'll tear your head off. Co je? Já nic nedělám. Já jsem tady chtěl jenom udělat trošku mlhy. Tak počkat, uděláme to ještě malinko jinak. To půjde. Tady se vám to jako úplně nelíbí, to je mi jasný. Jo, tady koukáte, co dělám. A když tady udělám trošku mlhy. I'll tear your head off.
Je on nad tím zasažený, aha. Safra, ale na to by neměli reagovat takovýmhle způsobem. To je blbost. Že mě vidí. Kouká na mě. Viděli. Don't cause any trouble here. Neviděli. Neviděli. Výborně. Stálo to sice pár pokusů, ale to nevadí. Přespíme do rána. Můžem. Rebel. Russell. Welcome to Nomura, stranger. We can really use a strong man like you. Výborně. We do not reveal the identity. If the orcs got wind of who they have to kill for Nomura to collapse. I see. Jasně, chápu. We definitely still need a strong man to stand guard on the lower entrance to Nomura. If we don't watch out, the orcs will overrun us in the end. If you meet anyone you think might be right for the job, bring him here. Vím o jednom. How can I help? You could lend us your strong arm. A caravan of Hashishin has recently settled where the pass to the desert begins. They say that the desert merchants were all killed by snappers. If we hurry, we could still... I will recover. All right. But watch out for the... They're still bound. OK, tak to se asi budeme muset přečíst. Co máme tady? Ruhlička, rebel. Tady asi si bereme tohle. Raní rosy není taky nikdy dost. Jo, to je cestička níž jenom. Já se teda musím malinko zorientovat, já jsem tu v životě nebyl. Teda někdy kdysi dávno asi jo, ale už je to velmi, velmi dávno. Ano, takže to je ta cestička dolů, super. Jinak napadá mě ten paladin, co ztratil víru. Ten by mohl teoreticky se sem přidat. Takže uvidíme, abych ho docela nerad vybíjel. Tady máme nějaký bylinky. Ještěrka rebel. What's up? I'm waiting for someone to call us to arms. Basically, I do what Finley does. He is my comrade in arms. Nic moc. Forget it. I'm doing my. I'm not involved in any. Takže to vůdce, no tak on to asi stejně bude ten Russell tam nahoře. You're blocking my light, pal. What are you? I'm waiting for something to happen. And hiding from the orcs in this hole gets my dander up. To docela věřím. How about? Ah, a man of. I'll come with you if the boss doesn't object. You really should become one of us. And how do I go about that? Talk to our leader. It's that. A kdo to je? Wouldn't mess with me if I were you. You're not the leader? Me? Don't you have anything to do? Přesně to jsem očekával. To bylo vcelku jasný. Hi. I take care of provision. Zásobování. We need valuables, goblets, plate. I see. Well, perhaps one. I've got customers in the desert. Is that? We rebels always need one thing. Our last battle with the orcs left everything in shambles. But there's one thing of which we never have enough. Weapons. About 10 bundles of weapons. To bych mohl mít. Are you the... Wouldn't you like to know that? Sorry, but I cannot tell. Jasně. Co máš? Forget it.
To ještě nemáme repku, ale hodila by se docela už jako, přece jenom trošku dřív. A ty máš kopí nějaký blbosti, to asi úplně neužijem. Požadavek střelba z luku, no tady asi nic. I will get right. You should probably go to Trellis. The orcs have stashed. We need 10 bundles of weapons. Já nějaký ještě mám. Here you are. That's excellent. Here, have some of our gold. Výborně, máme nějakou repku. Tell me. Well, it's not me, but I you will have to try your luck elsewhere. Okay. Tell me, this used to be called the granary of, and the farmers knew how to hold on. I heard about a farmer named Farman who is still stashing a heap of gold, or so they say. Show me. Já jsem tam vlastně jednu truhličku nevybral. Což mi tak přivádí na to. Okay. Kovová truhla. Ale tady o mě asi taky neví. Já jsem se nepodívala, něco tam je. Ha. Moment. F9, znova. Já nepodíval jsem se a mám pocit, že tam něco bylo. Něco důležitýho, nebo tam byla nějaká rejže, já nevím. Ale bych to tady lovil, to se mi opravdu nechce. Jo, aha, prstínek telekinéze, no to mám možná jako jiný. Každopádně, seberem si démoní houbu. A můžeme teoreticky tohle, to mě asi teďko nikdo nevidí. Spát teďko nepotřebujeme. Stop. Some value. Do you know? No. Aha, tak to už. My jsme asi skoro skončili s vybíráním. Téměř. Jabko, zlato, tady máme tohle. Tady ještě asi možná můžeme něco vybrat. Ničemu. Dobře. Ještě se podíváme níže. Osvobozený otrok. Truhla, to určitě teďko vybírat nebudem. Stolička. Na voze není nic. Osvobození otroci, dušený maso. Rebel, tady máme taky nějakou truhlu a Kiplera. Greetings, stranger. Come and find your place in our community. I don't think I want to hear this. Show. Cut it out. It's bad enough as it is. Nechceme od něj teda zjevně nic. I'm a fighter. I'm concerned with the safety of Nomura. Yeah, sure. Tell me, this place is the only serious bastion of humans that is left in this part of the world. The castle of Trellis lies to the east, not far from here. If we're not careful, we'll soon be slain by orcs or Welcome to our rock. There isn't much that could happen. Why are you looking so worried? Lately, we saw a troop of orcs in the devastated farm east of here. They have come dangerously close. Somebody must eliminate their leader before they find our hideout here. The leader. Good. Here's your sheriff. That's all we need. I could tell you who our leader is, but I would have to kill you. No stranger must. It's too dangerous. Alan, no tak. Well, we have a big problem. So are you? No, I'm. Keep on yeah, looking. Sure. You're a fine one. Jinak, já si myslím, že to je ten Russell tam nahoře. To by byla taková jediná logická možnost. I don't have a problem with that. Jinak na tu farmu se pak budeme muset vrátit. Hele, alchymista. Suproš. Alchymistu teda nutně chceme. Kovová truhla, tak tu určitě nechcem.
Ale máme nějaký lahvičky. Máme je... Počkej, máme jednu lahev. Ne, 13, už jsem se chtěl divit. A my potřebujeme ještě pár bodů. Máme jenom 22. Ah, welcome to Nemo. You are a mage searching for the ancient man, like all former fire. What do you? I'm looking for an ancient recipe for a potion. Unfortunately, I can't get the I should have. Jo, tak to jsme asi vzali. What in? I need the rare herbaceous lobelia. I discovered some up in the west, where all the monsters roam around. But I'm not crazy enough to tangle with the beast. I'll get. That is commendable, but don't let yourself be eaten. Here is your herbaceous lobelia. This is truly fantastic. Yes. I hope the beasts up there didn't trouble you too much. Here are some potions. Ještě potřebujeme aspoň pět repky. Who's? In order to learn who leads Nemora, first you'll have to secure the. Jasně. Talk to the others. It isn't me. How much? I have already. And one thing in particular. Yes. I have found a fire chalice. Unfortunately, I have no one to whom I. It must be taken to Nordmar, you see? I will take your fire chalice to Nord. You would do that. Give. Very well. I hope it reaches my brethren in. We shall see. Výborně, máme další. Co máš? Nějaký lahvičky? Nějaký víno? Takže to nepochybně chceme. Máme tady zase nějaký proměny, klasika, prostě recepty, to už známe. Ale my se chceme naučit trošku víc o alchymii. Takže 5. Máme teda 39. 44. 49. 54. 55. Show me. A ještě potřebujeme trošku víc. Jo, já opravdu chci mít tady možnost dělat trvalý lektvary, takže jinak už se pak už nebude problém skoro s ničím. Kamená kopřiva, co tu máme níž? To vypadá v celku zajímavě. Vím tady truhličku, ale nějaký týpek. Jablová stolička. O, jablská houba. Já nemám furt ten teleport. Mind your step here. If you break anything, I'll be in trouble. Who's nobody's then I most certainly. Do you sell this stuff? Actually, I'm only but if you make me a good offer. Hey. Maybe for a price of. Okay. Máš aspoň nějakou vodu. To se hodí. Ale zkusíme to. Co jsem nechtěl. Hands off. Já si to loadnu. Já si chci jenom podívat, jestli tady náhodou prostě není ten teleportační kámen. Jakože není, takže loaduju. OK, takže my teda máme Nemoru tak nějak pořešenou. Příště se podíváme na úkoly, co se týká ty karavany a těchto z těch věcí. No a zatím, jestli se video líbilo, tak určitě palec nahoru, jestli nemáte, dejte odběr, určitě pište komentáře a někdy příště.